Ahoj, zdravíme vás RC Profi. Dneska se téměř nevědu do záběru, jelikož na stole máme skoro to největší, co Traxxas nabízí a to je TRX6 Mercedes-Benz. Za mě je strašná škoda, že na tom tom podvozku nedělají více modelů, pouze tuhle tu G63. Nepleťme si to ale s TRX6 Hauler, který je trošičku jinak stavěný a je ještě o kousičej další. Tenhle ten model vychází totiž ze standardní TRX4 a je ještě prodloužen o tu třetí nápravu. Jinak standardně, jak u Traxxasu známe, portálové nápravy a je v plné výbavě, takže dvoustupňová převodovka a u závěrky předních a zadních diferenciálů. Auto je navíc ještě osazeno LED osvětlením, takže vlastně v plné palbě. No, takhle v krabici, jako vždycky, nás to moc nezajímá, takže pojďme rozbalovat. Firmy své modely balí většinou hodně podobně, takže víme, že jakmile otevřeme krabici, vypadne na nás český manuál a vykoukne ovladač. Ten je čtyřkanálový, i když vlastně pětikanálový. Představíme si pak později. A to hlavní, tady za polystyrenem, TRX6. To vybalování začíná už docela jít. Na dně krabice samozřejmě ještě anglický manuál s nářadím a samolepkami. Auto, jelikož ten model je staršího typu, tak má ještě sponky na kapotě. Takže si odepneme a rozbalíme folii. TRX6 je tady s námi od roku 2019, takže karoserie je ještě sponková, což už u těch novějších modelů nevídáme, protože Traxxas přešel na bezsponkové uchycení. Trošku jsem čekal, že ta bílá bude v perleti. Je to jednolitý nástřik, na druhou stranu dvě, tři jízdy a možná nebude poznat ani, že to je bílá barva. Kola jsou lepená na plastových discích, mají takovou ochranou krytku, Takhle to vypadá bez ní. No a směs je standardní traxasová, takže příjemná měkká guma. Jsem zvyklý teda spíš na ty traily, takže uvidíme, jak si s terénem bude rozumět tenhle ten vzorek. Co se mi ale hodně líbí, že tahle lišta není pouze samolepka, ale je to kus plastu, který je našroubovaný po celé dílce auta. Elektroniku bychom už asi nemuseli představovat, ale určitě se dívá někdo nový, kdo třeba Traxxas ještě nezná, takže pojďme se podívat, co se skrývá pod pokličkou. Začneme velkým upozorněním. Traxas má své vlastní konektory, své vlastní baterie a nabíječky, takže pokud si kopíme třeba baterii s td bude veliký problém to zapojit. Co se elektroniky týče, motor Titan 550, klasický regulátor XL5. No jelikož ji máme v plné verzi, tak u závěrky diferenciálu přední a zadní, v našem případě zadní obě dvě. No a dvoustupňová převodovka, jelikož auto má LED osvětlení, tak vlastně ještě jejich modul, který upravuje napětí pro ledky. No a servo klasické, traxasové, je to nějaká 15 kilovka, jestli se nepletu, je to úplně to jejich základní, samozřejmě dají se vyměnit za lepší, ale tam opravdu jak pozor, jelikož přijímač e, není na velké odběry, takže je potřeba to řešit bekem, no nebo celou elektroniku vyměnit. Jak jsem říkal, ovladač je pětikanálový, kanálem číslo 1 zatáčíme, kanálem číslo 2 jízda vpřed a vzad, kanál 3 slouží k přepínání rychlostního stupně. Kanálem 4 a 5 otevíráme a uzavíráme diferenciály. Takhle auto odemčené, takhle zamkneme předek a takhle zamkneme i zadní nápravy. Auto opět odemčené. Pokud nechceme složitě nastavovat ovladač, lze přikoupit takovýto Bluetooth modul, který se vlastně nainstaluje do ovladače z tyhle strany, tam je takový plast, který se oddělá, vloží se Bluetooth modul a veškeré nastavení auta můžeme provádět přes mobilní telefon. Na ovladači jinak máme vycentrování kol a tlačítka pro nastavení plus vlastně tempomat. Co se podvozku týče, tak Traxxas je umí naprosto skvěle. Díky portálovým nápravám se nám zlepšuje průchodnost terénem, jelikož to auto je okus zvedlé. Olejové tlumiče, no a veškeré ty linky, kardany, na to je prostě radost pohledět. Jak jsem již říkal na úvodu, vlastně tohleto, až pocátě téměř standardní TRX4, no ale začalo přidat tenhle ten kousek a hned z toho je něco naprosto skvělýho. A samozřejmě velký auto potřebuje velkou kastli. No jak jsem říkal, Traxa si osadil kompletním LED osvětlením, je to základní osvětlení, takže pouze na jeden pevný kabel zapojíme a svítíme. Kdybychom se to chtěli vylepšit, prodávají se takzvané proscale sady, díky tomu nám pak fungují a anebo ty světla můžeme přepínat. Konektor osvětel se zapojuje naprosto jednoduše a ta kastle lehčejc snad ani nasadit nejde. Samozřejmě, ještě zabezpečíme s punkama. Já si myslím, že jsme si opět ukázali vše, co bylo potřeba. Ještě teda malé zhrnutí. Na autě jsou portálové nápravy, kola jsou lepená na plastových discích, uzávěrky předních a zadních diferenciálů a dvoustupňová přeurovka. No a jak si ten, ten model povede v terénu, určitě jsme všichni zvědaví, i když očekáváme, že díky té nápravy navíc mu to půjde jezdit skoro samo. Ale na to se podíváme příště, takže do té doby zatím mějte se hezky a brzo se viděnou.